Jako poslední si ukážeme takovýto takzvaný rýžový vzor. Ten je taky oboustranný, ten se jeví z obou stran stejně. Upleteme si krajové oko našich pět prvních ok vroubkového vzoru hladce. Tak. A tady se nám jeví hladce, tak upleteme obratce. A teď už nemusíme přemýšlet, tohle se jeví obratce, tak hladce. Jeví se hladce, tak obratce, jeví se obratce, tak hladce. A prostě střídáme celou řadu hladce, obratce. Nepřiznáváme, jak se oka jeví, ale měníme. Čili jeví se hladce, pletu obratce, jeví se obratce, pletu hladce. A tak až na konec řady. Jsme na konci řady, takže jeví se obratce, pletu hladce. A tady už máme těch našich pět krajových, vroubkových, pleteme hladce. Křízy před jehlici, krajové oko sejmu. Práci jsem si otočila. Pletu krajové oko, pět ok hladce našeho vroubkového vzoru. A teď přeplétáme, jak se nám oka jeví. Obratce, hladce, jeví se obratce, tak pletu obratce, jeví se hladce, pletu hladce. Přeplétáme, jak se oka jeví. Celou řadu. Na konci řady našich pět hladkých ok na kraji. A přízy před jehlici. Krajové oko sejmu. Teď zase první řada vlastně, protože to jsou vždycky dvě a dvě řady. První, druhá, první, druhá. Druhou jsme upletli, tak teď první. Krajové oko, pět hladkých vroubků. A musíme měnit. To znamená, jeví se obratce, pletu hladce. Jeví se hladce, pletu obratce. Jeví se obratce, pletu hladce. Jeví se hladce, pletu obratce. A celou řadu měním. Jeví se obratce, pletu hladce. Jeví se hladce. Pletu obratce. Až na konec řady. Řadu jsme si dokončili. Práci otočíme. Upleteme krajové oko. Pět hladkých vroubkových. A teď přeplétáme celou řadu, jak se nám oka jeví. Jeví se hladce, jeví se obratce, hladce, obratce. Jak se oka jeví, tak je přepleteme. Celou řadu nic neměníme, pleteme, jak se nám oka jeví. Měli jsme jenom klubíčko zbylé příze a už jsme se dostali na konec.
Už nám příze končí. Takže tím pádem skončíme i náš vzorkovníček a práci ukončíme. Upletu si krajové oko. Vrátím ho na jehlici a přiberu další oko a obě oka spletu. A vždycky to oko vrátím na jehlici, naberu ještě druhé a spletu. Vrátím na jehlici, naberu druhé, spletu. Vrátím na jehlici, naberu druhé, spletu. Pomáhám si přitom prostředníčkem. Vrátím na jehlici, naberu druhé oko a spletu. Vrátím na jehlici, naberu druhé a spletu. A tak pokračuju, až uzavřu celou řadu. Došli jsme na konec řady. Na jehlici poslední dvě oka. Naberu je. Upletu. Pro jistotu ještě jednou. To jedno oko. Upletu. Odložím jednu jehlici. Všechno provléknu. Odložím druhou jehlici. A to oko zatáhnu. Tak, máme práci ukončenou, teď si vezmu jehlu, ten konec navlíknu do jehly, a schovám do pleteniny ten konec, tak a tak, ten nemusí být vidět. Tak, tady ten koneček ustříhnu. A máme jeden konec schovaný. Teď ještě tady z toho začátku uděláme to stejné. Navlíknu si přízi do jehly. Jestli se mi to povede. Tak, povedlo a zase pěkně tu jehlu vedu tou pleteninou, abych tam tu přízi schovala. Tak, narovnám, pěkně zatáhnu. A zbylý koneček ustříhnu. Tak. Tady máme náš vzorkovníček, co jsme si upletli. Vroubkový vzor. Žerzej. Tady jsme se učili kostičkový střídání hladce obrace. Tady máme hráškový vzor.
A tady jsme se dostali na rubovou stranu. A to je tenhle vzor. Tyhle proužky. Tyhle proužky jsou lícová strana. A takhle to vypadá na rubové straně. A tady už zase máme oboustranný takzvaný rýžový vzor. Ten je z obou stran stejný. A tím jsme náš vzorkovníček museli ukončit, protože nám došla příze. Takže rýže, proužek, hrášek, ty kostičky moc nejsou vidět. Takovýhle kostičky. No. A tohle je rubová strana toho žerzeje, který vypadá na lícu takto. No a náš vroubek. Vzorkovníček hotov.